Dobré odpoledne, vážení přátelé. Tak dnes už mohu říkat dobré odpoledne, nikoli podvečer, protože máme nádherné, téměř jarní počasí. Dneska jsem se dočetl, že současné teploty spíše odpovídají dubnu nežli únoru a je to opravdu velmi příjemné. A rád bych začal i dvěma příjemnými zprávami pro nás, naše Svobodné rádio, a tím pádem i pro vás, rodinu Svobodného rádia. Za prvé bych chtěl jménem mým, Soni i Martina Dukáta poděkovat panu Michalovi z Brna. Došel balíček, je to moc dobré, ochutnali jsme a děkujeme moc. Jsme rádi, že na nás, pane Michale, myslíte, stejně tak, jako my pracujeme pro vás, pro naše posluchače. Je to velice milé a potěšil jste nás. Druhá věc se týká obecné situace v republice. Jistě víte, že jsem několikrát uváděl problémy s mladými, těmi teenagery, kteří se chovají mnohdy velice, ale velice špatně, na rozdíl od dob, kdy jsme v jejich věku byli my. A teď si představte, že se dnes využívají právě krásného jarního počasí, pracoval na zahradě a přišla ke mně asi 15-letá sousedka, dcera souseda, a já jsem myslel, že si jde na něco stěžovat, ale teď si představte, že ona tam přišla k tomu plotu a říká mi, já se jdu zeptat, jestli bych vám nemohla s něčím pomoci. Vidím, že to tady taháte, tak bych vám chtěla pomoct s tou prací na té zahradě. Vážení přátelé, já se musím přiznat, že jsem zůstal stát jako onen pověstný solný sloup žena Lotova v Sodomě a Gomoře. Vůbec jsem to nečekal. Sousedi jsou velice slušní, tiší lidé, bezproblémoví, a s těmi dcerami, mají dvě, asi 13 a 15 nebo 16 let, neumím odvadnout, tak se moc nebavíme, jenom pozdravíme a najednou toto. A já jsem si uvědomil, že jestliže jsou mezi námi 15-leté, 16-leté děvčata, které přijdou k sousedovi a zeptají se ho, když vidí, jak se tam lopotí, jestli nechtějí pomoct, tak to s těmi všemi mladými tak špatné nebude. Ano, pravda. Jsou mezi námi mnozí mladí, kteří se chovají strašlivě. Dneska jsem zrovna četl, že nějaký 15-letý fracek srazil ženu pěstí pod kamerami, pěstí k zemi, a nebyl to zřejmě první úder, protože podle svědků ona ho oslovila, proč jí mlátí, proč jí udeřil. To je jeden extrém, takovýhle frackové. A ten druhý extrém, tato mladá dáma, nebo slečna, opravdu velice mě potěšila a znova mě přesvědčila o tom, že i v současné době mezi námi žijí mladí, velice mladí lidé, kteří ještě nestratili pojem slušnost, přátelství a úctu ke starším lidem. Byl jsem velice, velice potěšen. A když jsem to potom vyprávěl Soně, tak ona říká, no ta tě teda musela uzemnit. Ano, uzemnila. Velice příjemně. A tak jsem strašně rád, moc rád, že tato dívka bydlí vedle nás, a vím, že z ní vyrůstá slušný člověk. Zaplať pán Bůh. Tak to byly dvě příjemné zprávy. Další tady mám informaci od pana posluchače Jaroslava. Dobrý den, chtěl bych se, přišlo mi to včera v 14.59, chtěl bych se zeptat, proč nehraje Svobodné rádio. Nemáme co poslouchat. Děkuji za odpověď. Jaroslav, napsal samozřejmě celé jméno. Pane Jaroslave, Svobodné rádio hrálo normálně.
je docela možné, že jste měl poruchu příjmu od vašeho providera, anebo je potřeba váš počítač restartovat, protože naše rádio, my tady máme jeden takový speciální notebook, který máme neustále puštěný a jako k poslechu svobodného rádia, abychom věděli, jestli jsou výpadky, nebo jestli to hraje, nebo nehraje. A hrálo to, včera to hrálo celý den bez problému. Takže problém bude zřejmě buď u vašeho provozovatele internetu, anebo na vašem počítači. Na rádio hrálo normálně. Tak mám tady další informaci, jenom upozorňuji, vážení přátelé, že už nám došel ten dlouho očekávaný, objednaný díl na naše telefony, takže telefony už by měly být slyšet naprosto normálně, už to jsem tady zapojil, odzkoušel, takže už můžete psát SMSky a volat na známé telefonní číslo 731 720 756, tedy do studia Beta. Tak další tady mám poznámku od našeho posluchače Miroslava z Teplice. Já ji přečtu. Dobrý den, pane Kapale, měl bych malou poznámku ohledně Skypeu. Například problémy při pořadu s panem Vidlákem dne 14.2.2019. Vše je to dle mého připojení, dle mého názoru rychlosti připojení, po případě rychlosti zpracování dat počítačem. Domnělé útoky na váš server jsou z části asi pouze technický problém. Přeji hodně zdraví, mnoho dalších vysílání relací svobodného rádia. S pozdravem, Miroslav, pravidelný posluchač z Teplic. Tak pro vás, jestli nás posloucháte, pane Miroslave, nebo si to pustíte třeba ze záznamu, z archivu, tak jestli jste zjistil, tak problémy s útoky už jsou odstraněny právě proto, že jsme zakoupili speciální ochranný program, že se tam do toho ty, kdo nás chtěli rušit a rušili, tak se tam nedostanou. Takže čas od času se stane malý výpadek, to je třeba přerušené vysílání nebo něco podobného, tomu se nezabrání, ale jinak, jak nám tady ukazují naše grafy, a já to vidím neustále, jak naše vysílání funguje, tak je to naprosto bezproblémové. Máte pravdu, my máme speciální Skype, který má jenom, máme ho jenom na vysílání, na nic jiného není a ta rychlost je neustále kontrolovaná, to připojení je neustále kontrolované, takže u nás ty problémy nejsou. Problém v pořadu od pana Vidláka, tak jsme si potom po vysílání vysvětlili, proto to musel být po telefonu, vysvětlili jsme si to po vysílání mimo ten vysílací program, tak ten problém byl u pana Vidláka, protože má slabý počítač, abych to tak řekl laicky, a má tam hodně dat. Takže ten Skypeový přenos, ten počítač jeho ty data přenášet nestíhal. Takže opravdu máte pravdu, to my víme, že to je na straně těch počítačů. U nás to ale není, je to většinou u našich hostů. Podobné se tak dělo z pořady Skypeu s panem docentem Valenčíkem a proto jsme od toho Skypeu upustili a stejně jako dnes od 19 hodin budeme vysílat po telefonu, který by měl fungovat normálně. A protože, jak jsem už říkal, máme telefon zapojený do obou stop, takže by měl ten přenos těch telefonátů a toho pořadu být bezproblémový. Takže díky za upozornění, ale tento problém my samozřejmě víme. A například jeden čas se nedal pořádně poslouchat pan Koller, protože měl velmi, velmi špatný počítač a Skype to nestíhal, ten přenos těch dat, takže si pořídil nějaký lepší a je to také bez problému. Takže to je k tomuto také. Další vyposlal náš posluchač Vlastimil a jedná se o pořadu Venezuele. Já myslím, že ten mail bude zajímat i vás, naše posluchače, tak já ho přečtu, pak se k němu vyjádřím. A takže tady
Že to včera začalo hrát samo, nevím, čím to bylo. Jaroslav mi píše, to je ten, co říká, že to nevysílalo. Samozřejmě, tak to bylo, pane Jaroslave, providerem. Tam byla nějaká země, nějaký výpadek na ty fázi, nebo já nevím, ale věřte, že to není u nás, protože my tady sledujeme, jak jsem jí říkal, 24 hodin v noci spíme, že jo? Ale přes celý den tady máme jeden noťas speciálně zapojený na naše vysílání, abychom kontrolovali kvalitu a to vysílání, takže to je tady puštěné furt mimo studio samozřejmě. Tak já teď přečtu ten mail. Zdravím vás, pane Kapale. Doufám, že budete mít chvilku na přečtení mého mailu. Poslouchal jsem se zájmem vaše povídání o situaci ve Venezuele. A musím říci, že nikdo u nás nemá zájem tyto věci vysvětlovat. Buď v tom novináři mají sami chaos, anebo prostě není zájem říkat, jak se věci mají. Proto jsem rád, že na Svobodném rádiu se to člověk může dozvědět. V této relaci se s paní Soňou, kterou tímto také zdravím, dotkli tolika témat a stále to bylo o Venezuele. Analyzovali jste tam, proč pan prezident napsal ten zvací dopis. Dovolte mi také mou analýzu. Samozřejmě souhlasím s tím, co jste říkal, i s tím, jak jste posluchačku Janu ihned zarazil, když tvrdila, že Drahoš by nadělal méně škody. Samozřejmě to je nesmysl. Drahoš by byl pro naší zemi skázou. Nebo když jste odpověděl panu Kostkovi, že se mu nelíbí urážky na pana prezidenta Zemana ve vašem vysílání. A správně jste poznamenal, že tam žádné nebyly. Ani já jsem žádné nezaregistroval. Volil jsem pana Zemana vždy, ale už bych ho asi nevolil kvůli tomu zvacímu dopisu. A vy i posluchači jste tam pana Zemana neuráželi, jak to dělají hulváti z mainstreamu. Jen jste prostě odsoudili jeho nepochopitelný krok. Vždy se mu fandil a vždy se ho zastával. Ale nyní je mi z toho smutno, proč to udělal, nechápu. A zde je má analýza. Byl v Moskvě u Putina, byl v Číně u Xi Jinpinga, ale nebyl u toho třetího světového pohlavára a ten mu do sbírky chybí. Možná teď kroky pana Zemana budou motivovány tím, aby byl pozván i do Bílého domu. A bude proto dělat věci, které by předtím nikdy neudělal. A možná i proto ten zvací dopis, aby se zalíbil i za oceánem směrem na západ. A nebo prostě stárne, nevím. Vaše rádio poslouchám teprve krátce, ale oblíbil jsem si ho. Jsem rád, že ty nepříjemné výpadky už skončily. Opravdu se to nedalo poslouchat. Teď je to úplně o něčem jiném. Než jsem slyšel názory pana Vandase ve vašem rádiu naživo, tak jsem byl ovlivněn kampaní proti němu. A nevěnoval jsem mu moc pozornosti. Ale díky vašim pořadům s ním ho vidím úplně v jiném světle. Není to vůbec žádný nácek, ani rasista, nic podobného. Je to pravý vlastenec, kterému leží na srdci především dobro České republiky a jejich občanů. Tak jako nám všem. Je škoda, že se nemohou tyto dvě strany, SPD a dělnická strana, spojit. Ale chápu, proč to tak je. Pan Vandas udělal osobnou chybu s podporou Kotleby na Slovensku, který je přece jen trochu v jiném spektru. Škoda. Jestli budete zase někdy s panem Vandasem, vzkažte mu prosím, že by, kdyby se jeho strana přejmenovala, tak by měla mnohem větší šanci se prosadit. Tak to jeho preference budou stále velmi nízké, protože má punc, který už nikdo nesmaže. Například Česká vlastenecká strana by byl docela hezký název a podobně. Možná se vám to bude zdát divné, ale jsou lidé, kteří nejsou dělníky v pravém slova smyslu, ale mají stejné vlastenecké názory. Jenže už samotný název dělnická strana jim jaksi signalizuje, že tu není pro ně. Já vím, že to zní divně, ale podvědomí člověka takto funguje, alespoň u mě ano. Kdyby se nějaká strana jmenovala například strana vzdělané inteligence, tak by se o ní žádný manuálně pracující člověk vůbec nezajímal a ani ji nevolil, i kdyby měla totožné názory s jeho. A stejné to je s dělnickou stranou, akorát v opačném gardu. Především svým názvem vymezuje skupinu lidí, pro koho je a pro koho ne. Já vím, že má mezi svými příznivci nejen dělníky, ale tento název je dle mého názoru prostě nešťastný a nikdy nezíská větší počet příznivců. A také pro ten punce z minulosti. Pokud byste, pane Kapale, tento můj e-mail četl až do konce, až do této chvíle, velice si toho vážím a děkuji za to. Přeji vám,
i paní Soni, i paní Ivetě, kterou taky moc rád poslouchám, hodně sil a spoustu nových posluchačů. Vladimír N. Pane Vladimíre, po katastrofálním výsledku voleb do parlamentu jsme měli s panem Bandasem pořad, kde to přiznal. A po pořadu jsme se povídali jsme si a já jsem mu navrhl to též. Já jsem říkal, že Dělnická strana sociální spravedlnosti má tuto nálepku a ta se strašně špatně odlepuje. Takže jsem mu navrhl, zdali by se nepřejmenovali. On to nanesl na jejich celostátním sjezdu, protože mají poměrně dosti členů. Mimochodem, to možná nevíte, vážení přátelé, ale Dělnická strana má daleko více registrovaných členů třeba než Piráti. Ovšem není placená od Sereše a od Arabů jako Piráti, no takže není adorace, není inzerce, nejsou billboardy a je tam ta nálepka. Ty příznivci nebo členové na tom celostátním sjezdu to probírali a odmítli. A důvod byl ten, že Dělnická strana má, a teď to čtu na pokračování úterý a v pátek od 17 hodin, za sebou 15 let bojů. 15 let bojů za vlast, za národ, za tento stát. A pokud by se přejmenovali, tak by mohli dopadnout jako Komunistická strana Slovenska, která se přejmenovala a zavřeli se zadní dějiny. Takže ono to je dvousečné. Na druhou stranu, jestli pak víte, jak Emil Zola nazýval inteligenci, to znamená ne dělníky, ale inteligenci ve Francii tehdy. Nazývali je dělníky vědění. A v tomto případě to je totéž. Takže oni se neobrací jenom na dělníky, protože to slovo dělník je od slova dělati. A dělati může podle etymologů, to znamená nauka o významu slov, etymologie, tak podle ní ty můžou pracovat, dělat lidé jak manuálně, tak i tedy hlavou. Takže asi takhle. Ale samozřejmě vážím si toho, že jste zjistil, že Tomáš Vandas opravdu není žádný nácek, protože mě to samotného mrzí. Ale musíme si uvědomit, že tam není problém s panem Kotlebou. To vůbec ne. Už u něj to je něco podobného. Stejně jako Kotleba udělal velkou chybu, že se nechal vyfotit v té uniformě, která je podobná Hlinkově gardě, protože musím to takhle říci, protože nám jeden posluchač vysvětlil, že to nebyla Hlinková garda, ta uniforma, ale že to byla nějaká uniforma slavnostní někoho. Takže to byla taky chyba. A Tomáš Vandas zpočátku svého vzniku, nebo po svém vzniku, udělal ohromnou chybu, že do svých řad přijímal skinheady. To byla ta chyba. On se od nich oprostil. A když jim začaly růst, velmi začaly růst preference, no tak se udělal politický proces, Dělnická strana se zakázala, přišila se mu ta nálepka a ta nálepka se neustále přiživuje, oživuje, aniž by ti, především novináři, tajtrlíci novinářský, kteří papouškují to, co jim kdo nařídí, aniž by si přečetli, ne prostudovali, ale přečetli program Dělnické strany a oprávněně potom je nazývali neonacisty a extremisty, pokud by tam našli jeden jediný bod odpovídající této nálepce. A stejně tak dnes se snaží podobnou nálepku a dehonestují to hnutí SPD, protože z něj mají strach. Oni nepotřebují, aby byla v parlamentu
a nedej bože v Evropském parlamentu strana, která by tam bojovala pro Čechy a za Čechy. Podívejme se jenom, co tam bylo za zběř. Bylo tam pár slušných lidí, například pan profesor Keller, já jsem na něj nadával, protože dvakrát hlasoval proti České republice, on to potom vysvětloval, dokonce jsem dostal nějaký mail, že to byl omyl, že hlasoval omylem, potom hlasoval správně, ale na druhé straně podívejte se na paní Jourovou, podívejte se na pana Teličku, Pocheho, z Dychince, já nevím, další ze Stanu a TOP 09 a Lidovců, to jsou lidé, kteří, ale i ano, to jsou všechno lidé, kteří hlasují proti České republice. Dneska jsem četl po sjezdu ANO, že do eurovoleb povede kandidátku hnutí ANO opět paní Dita Charanzová. Já jsem tady před časem měl seznam všech europoslanců, kteří jsou na výplatní listině Open Society Fund George Sereše a paní Charanzová tam je taky. Takže je naprosto jasné, jakým způsobem bude hlasovat. Ale nejenom ona. Podívejte se, jak hlasovali všichni členové europarlamentu za ANO. Úplně opačně, nežli hlásá jejich vůdce. A je otázka, zdali jdou proti rétorice vlastního vůdce, anebo jestli to je zámysl něco jiného oblbovat jinými hezkými řečičkami českou veřejnost, ale když jde o dotuého, tak hlasovat pro sankce proti České republice, pro sankce proti Maďarsku, pro přijímání migrantů a tak dále, tak dále. I toto, prosím, je potřeba si uvědomit, až půjdeme v květnu 24. 25. mám dojem k volbám do Evropského parlamentu. A znova tady opakuji. Já jsem do letošního roku nebyl ani jednou u voleb do europarlamentu. Záměrně. Já jsem neměl jednoho jediného člověka, kterého bych s čistým svědomím mohl volit. A než volit někoho, komu jsem nevěřil, tak jsem raději k volbám nešel. A řeknu proč. Na rozdíl od sněmovních voleb, tedy parlamentních voleb, kdy lidé, kteří nejdou k volbám, de facto podporují strany, které by nechtěli, aby se tam dostali, anebo když volí strany, které nedostanou 5%, tak de facto těmi hlasy přispívají těm nejvíc úspěšným hlasům. Takže z těch stránek, z těch straniček, které se nedostaly do parlamentu tak a získali dohromady 6,7%, už jsem o tom hovořil, tak z těch 6,7% hlasů, které byly pro ty strany, které neměly šanci se dostat do sněmovny, tak největší procento hlasů se připočetlo hnutí ANO, protože tam se ten poměr těch hlasů, jak se rozdělují mezi ty ostatní hlasy, tak se děje podle výše percentuálního výsledku. Jestliže dostal pan Babiš s hnutím ANO téměř 30%, tak téměř 30% těchto hlasů pro strany, které se tam nedostali, šlo právě jemu. A to si o tom, to si ti lidé, kteří tyto straničky volí, neuvědomují. Takže asi takhle. A ještě teď se dostaneme, počkejte, já se podívám, ještě tady mi poslali, než se dostanu k hlavnímu tématu dnešního pořadu, tak mi dovolte, abych tady přečetl krátkou odpověď kardinálu Millerovi na manifest víry. Biskupové nám napsali, vážený pane Kapale a paní Zikmundová, dáváme vám k dispozici naši odpověď na nedávno vydaný manifest víry kardinála Millera. Prosíme o její zveřejnění. Děkujeme s úctou biskupové sekretáři Byzantského katolického patriarchátu Timotej a Metoděj.
Takže odpověď kardinálu Millerovi na manifest víry. Vážený pane kardinále, ve svém manifestu jste citoval katechismus katolické církve, KKC. Katechismus zakazuje podávat eucharistii rozvedeným, žijícím v druhém manželství, ten od roku 1457. Nedovoluje přijmout svátost kněžství ženám od roku 1577. Člověk, který odmítá pokání až do smrti, bude věčně zavržen od roku 1035. S vaším manifestem i s vašimi citáty z katechismu, který je v církvi od roku 1992, musí upřímný katolík souhlasit. Realita je ale taková, že na všech katolických školách se učí hereze synkretismu s pohanstvím a modernismu z historicko-kritické metody postavené na ateistické filozofii. Profesor na Lateránské univerzitě v Římě prohlásil: katechismus mě nezavazuje, pro mě je směrodatný druhý Vatikánum. Jenomže druhý Vatikán, to byl koncil, otevřel dveře herezím neomodernismu a synkretismu. Ovocem pak je dle Římanům 1.25 homosexuální síť v církvi. Tato síť se odvolává na katechismus, kde už je zakódován homosexuální slogan o antidiskriminaci, homofobii a antidiskriminačních zákonech. Tato heretická pozice katechismu protiřečí Božímu slovu i tradici. Citace katechismu 23.58. Vůči homosexuálům je nutno se vyhnout jakémukoliv náznaku diskriminace. A dále katechismus katolické církve, citace, homosexuálové, v závorce sodomité, mají být přijímáni s úctou, soucitem a jemnocitem. Dále je tam citace. Skrze podporu nezištného přátelství, modlitbu, mají se sodomité přibližovat ke křesťanské dokonalosti. Jenže to přátelství, úcta, soucit, jemnocit, antidiskriminace disponují k přijetí tohoto nečistého ducha. Před infekcí musí být adekvátní prostředky k ochraně. Katechismus zde činí pravý opak. Jeho ovoce dvouznačných pojmů po 26 letech už v církvi sbíráme. Pane kardinále, radikální krok k nápravě navrhuje arcibiskup C.M. Vigano, který mluví o nutnosti obrody církve, a to konkrétně likvidací homosexuální sítě v církvi i abdikaci Františka. Vy jste C.M. Vigana v tomto postoji morálně nepodpořil. Věřící se vás ptají, kdybyste byl papežem, skončil byste jen u alibistických citací katechismu? Jste ochoten odsoudit hereze a druhá a ducha druhého Vatikána a tím započít pravdivou reformu církve? Podepsán Eliáš, patriarcha byzantského katolického patriarchátu a biskupové sekretáři Metoděj a Timotej. Takže, vážení přátelé, to plním slib, který jsme dali našim přátelům biskupům. Tak, teď se ještě podívám na SMSku a pak se dostanu k tomu hlavnímu tématu. Já jsem chtěl začít, abych se vám přiznal, nejdříve trošičku pozitivem. Tak, mám tady SMSku. Michal z Brna. Pěkný den, pane kapele. Jaký máte názor na filmovou verzi Kmotr Mrázek a proč se nebáli to pustit mezi lidi? Nemělo to mít nějaký význam? Svobodné rádio je pecka a duel pana Vanda se s Kratochvílem mělo kvalitu. Děkujeme, pane Michale, ale na vaši otázku vám odpovědět nemohu, protože já jsem ten film neviděl. Stejně jako jsem neviděl žádný současný film, a to z jednoho prostého důvodu, protože se na ně nedívám. Většinou jsou to filmy, na které se dívat nevydržím.
Takže nevím, nevím. Ale co se týče Mrázka, tak samozřejmě tady je zcela jasné a evidentní, že člověka, který měl kompromateriály na všechny důležité osobnosti našeho politického a obchodního života, a tím i on je vydíral a tím si přišel ke svému bohatství, protože jestli jste někdo jel okolo Českého Brodu a viděl jeho hrad, tak to jsou miliony. A právě proto ho některý jiný podobný mafián nechal odstranit a nikdy se nepřijde na to, kdo. Protože podle mého soukromého názoru, a teď prosím spekuluji, nemám to ničím podložené, ale já se domnívám, že věděl něco na člověka, na podnikatele, velkého podnikatele, který se hodlal dostat do politiky a on by neváhal tyto materiály zveřejnit a pustit, protože tam byl konkurenční boj. A tak se najal specialista, který Mrázka zlikvidoval a jsem přesvědčen, že za 2 hodiny poté tento člověk už v republice nebyl a je schován někde úplně na druhém konci světa a nikdo netuší, co za ním je. Z tohoto důvodu se domnívám, že se nikdy nevyšetří, kdo zabil, zastřelil mafiána Mrázka, mafiánského bose Mrázka, ani kdo si to objednal a zaplatil. Tak a teď se dostávám, vážení přátelé, k tomu hlavnímu. Tady už byl panem Michalem z Brna vzpomínán duel pana Tomáše Vandase, předsedy Dělnické strany sociální spravedlnosti, a Ivana Kratochvíla, velitele československých vojáků v záloze za mír. V tomto pořadu jsem v jedné části uvedl, když Ivan Kratochvíl hovořil o tom, že by se měly podpořit vlastenecké síly kandidující do Senátu, a uvedl, domnívám se, Kláru Samkovou, ještě někoho, SPD, myslím, a řekl ještě Jiří Černohorský, a já jsem se tady pozastavil u tohoto jména a dovolil jsem si, a to jsem neměl dělat, to víte se proč, že jsem vyjevil pochybnosti o tom, že jsem skálopevně přesvědčen a veškerá má dlouhodobá politická zkušenost mi dává za pravdu, že lidé, kteří neovládají alespoň jeden světový jazyk dokonale, nemají v Evropském parlamentu co dělat. Vysvětlím proč. Každý z vás, kteří, a jsou jich 10 000, někdy byli v zastupitelstvu, jakkoliv velikém, od nejmenší obce až po magistráty velkých měst, tak vědí, že to, co se projednává přímo na veřejném zasedání, tak to je jenom špička ledovce té práce politické. Ta hlavní práce se projednává v různých komisích, výborech, setkáních politických stran různých a tam se ti lidé domlouvají, tam to projednávají. Na té veřejnosti, na těch veřejných zasedáních, a to platí v případě Europarlamentu na zasedání Evropského parlamentu, tak tam už se řeší jenom výsledky a komentáře k těm v podstatě těm soukromým hovorům. A u těch soukromých hovorů, konkrétně v Evropském parlamentu, nebývají tlumočníci. Ti tlumočníci překládají jenom při veřejném zasedání. Já si nedokážu představit, co by člověk, neznaje žádnou cizí řeč, mohl v Evropském parlamentu vůbec dosáhnout. Nedokážu si to představit. Další věc. I v Evropském parlamentu jsou frakce. A ty frakce se před každým zasedáním schází a domlouvají bez tlumočníků.
To znamená, jak by se tam mohl dorozumět člověk, který má problémy s mateřštinou, především v písemné formě. To je něco strašného. Z tohoto důvodu jsem měl tu výhradu. A výsledek? Okamžitě. Ten den za chvilku se objevila reakce pana Jiřího Černohorského na tom jeho webu, která se do mě, on se do mě pustil nenávistně. S tím potom to zase, tam vznikla nějaká diskuze, já tam nechodím, já tam nemám přístup a ani mě to nezajímá. Přeposlali nám to nějací naši posluchači, kde říká, že se nikdy vůči mě nechoval špatně. Asi nemá dobrou paměť. Když jsem upozorňoval tehdy na to, co je zač jeho blízká a jsem přesvědčen skálopevně, že velmi, velmi blízká spolupracovnice Hašková, co je zač, tak mě častoval takovými vulgaritami, že jsem si říkal, no tak tenhle ten člověk, jak chce mluvit k lidem, na to už asi zapomněl. Ano, já skutečně podporuji všechny aktivisty. Moudré, vzdělané a ty, kteří hlásají řešení, způsob řešení. A teď mi vy všichni, kteří jste jeho příznivci, čtete jeho weby, chodíte na jeho demonstrace. Mimochodem, na těch posledních dvou bylo asi 50, 40, 50 lidí. Tak řekněte mi, napište mi jedno jediné řešení situace u nás a v Evropě ve vztahu k Evropské unii. Jedno jediné. Ono je totiž velice jednoduché křičet na náměstích to, co všichni vědí, co všichni znají. Horší je vymyslet řešení. On mi ho tady jednou řekl. A je zajímavé, to se vracím, to je vsuvka, pak se k tomu vrátím, jak teď dehonestuje Svobodné rádio, ale že zpočátku, než jsem poznal jeho pravé důvody, o kterých jsem zatím nikdy nehovořil v rámci slušnosti, tak jsem ho sem zvali, jsme ho sem k nám do rádia, byl tady u nás. A najednou, a to jsme mu byli dobří, a najednou na nás nenechá nic suchou. On neuznává žádný aspekt lidské slušnosti, protože mu chybí, naprosto mu chybí Kinderstube, kromě jiného. A využívá slušnosti těch druhých, ale dehonestuje, jak může. Tak tedy, vážení, poslouchej. Mám na to svědky. Když tady pan Černohorský prohlásil veřejně, teda ne do rádia samozřejmě, soukromně, že chce kandidovat do Evropského parlamentu. Já jsem se ho ptal, pro Boha, co tam chce dosáhnout, když neumí ani slovo. Jakými cíly tam půjde? Proč tam vůbec chce? Váš odpověď? 600 tisíc měsíčně. To byl ten důvod, proč se vehementně snažil dostat se někam na kandidátku do Evropské unie, do Evropského parlamentu. 600 tisíc měsíčně. A druhá věc. Dá se to dohledat na internetu. Když bez skrupulí a bez slušnosti, pane Černohorský, tak na rovinu. Umíte si představit, co by mezinárodní tisk udělal s Českou republikou, kdyby se dozvěděl, že se do parlamentu, Evropského parlamentu dostal člověk s 5 exekucemi. Česká republika by byla na dobro nedůvěryhodná. Nedůvěryhodná. V každé malé obci, nemluvím o větších městech, každý kandidát musí podepsat prohlášení o bezdlužnosti. Bohužel se to mnohdy přechází. Tuto chybu nedůslednosti tohoto bodu lituje dodneska Tomio Okamura, protože i on si tam nechal si tam se vecpat lidi, kteří měli exekuce. Jak to působí na ty voliče? Prosím vás, jak, a to je otázka pro všechny naše posluchače,
jak mají rozhodovat o městě. V případě Evropské unie o celé Evropě lidé, kteří si nedokáží zorganizovat ani vlastní život. Já neříkám, že ty exekuce u všech lidí jsou zaviněné těmi lidmi. U mnoha z nich to je nešťastná shoda náhod. Ale stejně, jako já v 70 letech nemůžu usilovat, abych byl reprezentantem v běhu na 100 metrů na olympiádě, tak lidé s exekucemi, a znova opakuji, ať jejich vinou nebo nešťastnou náhodou, třeba druhotnou platební neschopností nebo něco takového, tak tito lidé by neměli kandidovat. A to ze dvou důvodů. Za prvé to dehonestuje stranu, která je kandiduje, a za druhé jsou velice náchylní ke korupci. Umíte si představit, že by najednou někdo přišel a řekl člověku, hele, ty máš, já nevím, tolik a tolik dluhů, já ti to zaplatím a ještě ti dám 2 miliony, 3 miliony navrch. Ale budeš hlasovat takhle a takhle a takhle. Stane se z něj, z takového člověka, a může to být sebevětší vlastenec, stane se z něho to, co se stalo z lidí, kteří se nechali upsat Sorosovi v Evropském parlamentu. Proto hlasují proti vlastní republice. A ty seznamy jsou na internetu dohledatelné. Sám bych je někde znašel tady v těch 10 000 materiálů, které archivuju. Z tohoto důvodu tvrdím, že lidé by měli kandidovat pouze takoví, kteří mají čistý štít. Když jsem napsal článek Ambice nul a popisoval jsem podrobně, proč takovéto nuly se snaží vecpat do politiky. Proto, aby něco změnili? Proto, aby sloužili veřejnosti? Depak, pro prachy. Oni si tím chtějí vyřešit vlastní finanční situaci. A takoví lidé by kandidovat neměli. Takže proto Jiří Černohorský, a navíc je to hulvát. Poslechněte si některé jeho videa na Facebooku. Taky mi to lidi, naši posluchači, poslouchají. Je to opravdu hulvát. Proto nemohu podpořit takovéto lidi v kandidatuře do Evropského parlamentu. Proto takovýto lidé nemají u nás místo a proto se s takovými lidmi nechci ani bavit. Každý člověk na této zemi, na tomto světě má právo hovořit a bavit se s těmi, s kterými chce a kterých si de facto váží. A odmítat hovořit s lidmi, kterými pohrdá. Já jsem o tom nechtěl mluvit, ale když mi posílali stále více a více naši posluchači ty urážky a zapomněl, jak mě urážel v případě té Haškové, o které se nakonec dozvěděl i on, že ona si brala peníze na dluh, tam se jednalo asi o 150 000 korun, nesplácela to, řekla, že to má na svoji vlasteneckou činnost a mezi tím si jezdila taxikem na Mejdany někam, taky nemohl přijít potom na jméno. Ale když jsem na to upozornil jako první, tak to byly tak sprosté nadávky na mě a přesto všeze všecko jsem se přenesl a ještě jsem ho do vysílání bral a vzal. Ale teď už ne. A ještě jednu věc. A když by se pan Černohorský náhodou nedostal do Europarlamentu, jakože se nedostane, tak hodlá příštím volebním období, vážení, kandidovat na prezidenta. To tady taky padlo. Takže tady aspoň vidíte, jací lidé se mocí mermo derou do politiky na placená místa. Ne kvůli službě národu, spoluobčanům, kvůli prachům. A nehledě na to, že oni takovýto lidé, a pan Černohorský nejvíc křičel o spojování se opozice, byl jsem toho svědkem. A je to v archivu Svobodného rádia už před několika lety, kdy na Klárově do mikrofonu, a my to dělali přímým přenosem, takže to je v archivu, pan Černohorský
sprostě osočoval Tomia Okamuru a SPD. Lhal, protože my jsme na té demonstraci byli. Myslím Tomia Okamury. Pak jsme přišli na Klárov. A on tam lhal o tom, že Okamura říkal lidem, nechoďte na Klárov, tam na vás přijdou. Byla to lež. Lež jako většina lidí, většina věcí, které říkal. Zaprvé o tom Tomio tehda nemluvil, ale mluvil o tom Radim Fiala a řekl jednu jedinou věc. Vážení přátelé, demonstrace nebo předvolební meeting SPD končí a končí tím pádem i ochrana policie České republiky, o kterou jsme požádali po dobu tohoto setkání, tohoto meetingu. Jakmile půjdete na další meetingy, uvědomte si, že už tuto ochranu zajištěnou SPD mít nebudete. A z toho pan Černohorský udělal, že pan Okamura, když o tom nemluvil, říkal, lidi nechoďte tam na, to, na ten Klárov, protože tam by na vás mohli přijít policajti. Byla to lež a dehonestace. A neustále na SPD nadává a dehonestuje. No samozřejmě, protože Tomio Okamura by nikdy nedal takového člověka na volitelné místo své kandidátky. Tak ho nenávidí. Stejně tak, jako nenávidí mě, protože říkám pravdu. Tak, vážení přátelé, to bylo vše, co jsem měl na srdci. A znova říkám, kdyby mi to naši posluchači neposlali mailem a videa, tak bych o tom ani nedověděl, protože já tam za prvé nemám přístup na tyho stránky a za druhé mě to ani nezajímá. Ale každý člověk, když je sprostě napadán, se má právo bránit. Já taky. Tak, teď se podíváme. A znova opakuju, už můžete volat. Už to tady je připravené. My jsme konečně sehnali ten zlatý camprlík, takže by nám to mělo fungovat bez problému. Tak. Vemu SMSky. Vladimíre, zdravím tebe a všechny věrné posluchače a vlastence. Mám dotaz. Pozval jsi již do vysílání zástupce Klubu Českého pohraničí, aby taky mohl seznámit s naší činností Jenda z Opavy. Jendo nepozval. Ještě jsem se k tomu nedostal, ale tento týden mám v plánu obvolávat hosty na příští týden, takže mám v plánu zavolat i na to telefonní číslo, co jsi mi poslal. Tak. Tak teď máme telefonát, tak ho vememe. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, Josef, já vás zdravím, pane Kapale. Já jsem to teďka zapnul, akorát jsem slyšel, je vlastně už víceméně závěr toho, jak jste se vyjadřoval panu Černohorskému. A jestli dovolíte, já bych tomu řekl jenom pár krátkých věc. Dovolím. Jedná se o to, znám ho taky už delší dobu, on v jádru není špatný člověk. Ano, není. Není, to já ale vím. Ale bohužel, co je obrovský problém u něho, jeho ego, pýcha a ješitnost tvrdě atakuje, nebo jak bych to řekl, nabili na takové výšky, že už ztrácí doslova do písmene pevnou půdu pod nohama. A z vlastní zkušenosti vím, že tohle jsou stádia, já jsem si tím prošel, takže mluvím z vlastní zkušenosti, tohle jsou stádia, stavy, které prostě ten člověk už víceméně ztrácí kontrolu, zdravou sebereflexi, a žene se do něčeho, co ho totálně semele, ale totálně semele. On ani netuší, do čeho se žene, prostě je určitá skupina lidí, kteří ho jakoby obdivují za to, za ten jeho, když to řeknu jednoduše a prostě, alá buranský styl hulákání. Ano. A tyto lidé ho právě utvrzují v té iluzi, že prostě on je nějakým způsobem vyvolený k tomu, aby nějakým způsobem eventuálně změnil věc. Já neříkám, že ten člověk je hlupák, omezený nebo něco takového. On na to má, ale podle mého osobního názoru by potřeboval minimálně 2 až 3 roky tvrdé, poctivé práce na sobě samém, než by se mohl do něčeho takového pustit. Takže já osobně ho takto prostřednictvím vašeho rádia vyzývám, aby zastavil se dřív, než ho to totálně semele. Protože až ho to semele, tak se může stát, že už se nikdy nepostaví na nohy. A co je nejhorší pro chlapa, když ho zlomí život? Zlomený chlap je navždy už troska. A on má k tomu opravdu hodně blízko.
Nechci, aby to vyznělo jako nějaká výhruška, to není výhruška, to je prostě prostá zkušenost ze života. Sám jsem si tím prošel a vím, jak je to hodně tvrdé. Ano, máte pravdu. Já jsem už několikrát řekl, že Jiří Černohorský není zlý člověk, ale jeho ego převyšuje jeho schopnosti. Ano, doslova do písmena. Za prvé, znám případ, jeden můj kamarád se upnul na to, že bude senátorem. Samozřejmě já jsem mu říkal, že nebude, že se nestane senátorem, protože ti jsou předem určeni ti, kteří se tam dostanou. Ano. On tomu nevěřil, věnoval tomu strašlivě času, strašlivě peněz. Pak ho to zlomilo. Totálně. Ano. A to čeká Černohorského, protože Černohorský nikdy neuspěje ve volbách. Ano, on na to prostě nemá. On má jenom určitou malou skupinu lidí, ano, která ho bude volit, ale to je zanedbatelné promile vůči tomu, co by skutečně potřeboval. Prostě on na to nemá teď. Přesně. Ne, že by na to neměl. Ne, že by na to neměl jako dispozice od narození. Vypracovat se může kdokoliv, kdo opravdu tvrdě na sobě zapracuje. Ale tam je potřeba... On prostě nechce tohle vidět. On úplně zaslepeně jde jak kůň s klapkama na očích a jde za tím a nevidí napravo, nalevo a doslova do písmene, jak rozběhlej kůň s trysku s klapkama, pádí po prérii, ale nevidí, že pár stovek metrů končí prérie a je prudký sráz a bude těžký pád dolů, ale opravdu těžký. Ano, řekl se to moc hezky, ještě bych dodal jednu věc. Víte, já to omílám do nekonečná, ale ono tak skutečně je. Je potřeba, aby byli tam všude, nejenom u nás, ale v Evropě, ale aby se do zastupitelských úřadů dostávali co nejvíce vzdělaní lidé, a tím nemyslím vysokoškoláci, otitulovaní jsou i vzdělaní dělníci, já znám několik, ale tady to není. A hlavně, a co je nejdůležitější, kromě vzdělání, rozhledu a zdravé přirozené inteligence, hlavně, aby to byli lidé vyzráli, skutečně vyzráli pevné charaktery, které skutečně jsou, ví, za čím jdou, a když udělají chyb, je to přirozené, je to naprosto přirozené. Bez chyb na světě nelze žít. Když udělají chybu, tak to s klidem přiznají a zjednají nápravu. Ale bohužel, on není ve fázi, aby byl na toto připraven. On se pouští do hry, on se snaží prostě v teplákové soupravě a teniskách vylézt bez přípravy na Mount Everest. To může jenom idiot. Nic jiného. To prostě s tímto uzavřu. A ještě jednu krátkou poznámku, co říká žena, co říká Soňa. Každý člověk, který se uchází o nějakou volenou funkci, by měl být vůči společnosti pokorný. A tady ta pokora chybí. No, říkám, já jsem tohle řekl zcela otevřeně, protože někdo mu to bude tlumočit a já chci, aby mu to někdo tlumočil, jestli to bude slyšet, nebo mu to bude někdo tlumočit, je mi to jedno, ale prostě otevřeně mu dávám dopředu varování, aby si uvědomil, do čeho jde, protože až ho to zlomí, tak to bude na celý zbytek života. Už se nikdy nedá dohromady. Ano. Děkuji vám. To je všechno, pane Kapale. Tak vám přeju příjemný zbytek dne a co vám daří. Naschledanou a děkujeme. Tak to byl velmi rozumný telefonát. A teď další. Vladimíre, pan Černohorského jsi měl v pořadu několikrát a vím, jak se tam vyjadřoval k paní Haškové. Tak asi tvrdě lhal nebo lže teď. Není to fér, aktivista. A to jsem mu věřil, píše Jenda Sopavy. Takže tady pán, co volal, není sám. Jenda Sopavy taky, další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Vincent z Prahy. Já bych chtěl, jestli můžu mluvit. Ano, můžete, jste na vysílání. Já bych chtěl tadyhle, dneska jsem si přečetl něco od Františka Matějky ze strany Nezávislost České republiky, kde tvrdí, že Tomio Okamura je politický podvodník. On nechce vystoupit z Evropské unie. Spočítal si, že evropská rétorika mu přinese politické body a jde mu jenom o peníze. Někde ne, taky tam je napsáno, že kdyby věděl, jak pašovat migranty do Čech, tak už je sem vozí ve velkým. Tak bych chtěl, jo, a je tady napsáno, že jeho strana je jediná, ta Nezávislost České republiky, která skutečně
vystupuje nebo chce vystoupit z Evropské unie. Tak já bych to chtěl jenom říct, že tady pan František Matějka již vanil a že mě to dneska tak namíchlo, že jsem vám chtěl zavolat. To je tak všechno. Děkuju a rád vás poslouchám. Děkujeme. Naschledanou. K panu Františku Matějkovi, já o to vím o této straně delší dobu. Dokonce jsem dostal návrh, aby tady u mě pan Matějka vystoupil, a když jsem se s jeho materiály seznámil, a když jsem se seznámil s tím, jak rozbíjí opozici, jak rozvíjí všechny ty národovecké strany, tak jsem s ním spolupracovat odmítl. Já se domnívám, že každý, kdo tvrdí, že je lepší, tak lže. A řeknu proč. Ano, ano, ano. Jak někdo řekne, že jsou jediný a pravdivý, tak je na tom trošku problém. On taky mě zaráží, že dostává neustále nějaký prostor v novinách a v televizi. To jako, no. Víte, ona tady existuje to. akce Vulterin, a ta před těma volbama parlamentníma má co nejvíc poškodit SPD. Protože i podle proti SPD zaměřeným agenturám výzkumu veřejného mínění uznávají, že by se tam SPD do Europarlamentu dostalo. Protože i tam je nutný 5% hlasů. Takže ano. To je přesně ono. Pachouci se třesou strachy. A doví, jestli tato strana není vybudovaná právě z tohoto důvodu, nevím. No já si myslím, protože o ní jsem nikdy neslyšel. Ano. Najednou se objevil pár měsíců před tím letím, před novým rokem, že jo, a začal tady, že se strašně stydí, jak volil pro vstup do Evropské unie. Si říkám, no dobrý, aspoň, že se přidal další člověk, a pak když byl asi po druhý, po třetí v novinách, tak si říkám, a sakra, to zase bude nějakej. No a je to tady, no. Je to přesně tak. Uvědomte si, no, před 6 lety slyšel někdo někdy o Pirátech, oni už před 8 lety šli do parlamentu, ale dostali 0,000 prd. A najednou podívejte se. No samozřejmě, dostali peníze, dostali propagaci, Soros, Arabové, a podívejte se, a nikomu nevadí, že jsou to vítači, Antifa, jo? A kdo ví, jestli toto není další takový pokus? Nevím, ale já mu nevěřím, tomu pánovi. Ale k těm Pirátům, já jsem pana Bartuše když si volil, když si začali jako poprvé, protože on mluvil hezky a pak člověk, jako jak se dozvídá, zjišťuje, tak to potom bylo už nevolitelné. No. Přesně tak. Ano, po prázdninách měli propagandu v televizi, neustále furt něco a něco, furt Piráti sem tam a najednou tohleto, no. Tak, ale kdybyste, no, viděl, jaká, jasný, no. Kdybyste viděl, jaká je propagace ve školách Pirátů. No já vás poslouchám, no, to všechno slyšel, no. Takže takhle, no. Ano. Takže jo, díky moc. Hezký večer. Taky naschledanou. Ano, to je přesně ono, to se dalo čekat, že tyto ataky tady budou a takovýchto pídistránek se objeví znova hodně, které už se objevily, protože já už jsem tady hovořil, kolik stran kandidovalo do sněmovny a všechny tyto strany tam šly buď se snahy získat 1,5% a tím pádem státní peníze, a nebo takové ty, které vznikly chvilku předtím, a nebo jenom proto, aby rozmělnili hlasy pro skutečně národoveckou stranu. Tomio Okamura to tady vysvětloval, že v současné době a v současném složení sněmovny a především senátu není možné prosadit zákon o obecném referendu, kterým by mohli občané České republiky vyjádřit, zdali chtějí nebo nechtějí být v Evropské unii. On tvrdí, že oni vědí, že Evropská unie je nereformovatelná, ale protože není možnost vystoupit z Evropské unie, tak se budou snažit aspoň eliminovat ty nejnebezpečnější zákony z dílny Evropské komise. A to může jenom opravdu, jenom ta blokační třetina, lépe řečeno, kdyby to bylo víc, ještě takových, řekněme, 40% poslanců, aby ty nesmyslné zákony, které vydává Evropská komise, tak aby neprošly.
To je totiž jediná možnost Evropského parlamentu, jak eliminovat ty šílence z Evropské komise. A je jasné, že se na to Tomio soustředuje. A ještě jednu věc, než už jsem vzal tady telefon, ale vydržte chvilku, prosím. Jednu věc ještě řeknu. Vyjádřil se senátor se Stanu, jméno si teď už nepamatuju, že oni mají 18 členů a ve spolupráci s TOP 09 a s dalšími ODS senátory, takže mohou slíbit, že senátem zákon o referendu neprojde. A tady vidíme, jakým způsobem funguje senát. To není pojistka demokracie. To je pojistka proti demokracii. Takže, prosím, teď můžeme hovořit. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, posluchači Svobodného rádia, tady Břeťa Koláček z Tábora. A já navážu na mého předřečníka, který tam hovořil o těch Pirátech. Prosím pěkně, tady v Táboře měli sjezd Piráti, měli to tady v Jihočeské univerzitě a byli ubytovaní v hotelu Palcát a zdemolovali potom hotel Palcát. Proběhlo to tady denním tiskem, kdy tam jsou vyčísleny poměrně velké škody. A vedení té pirátské strany, ono se jim tady v Táboře říká Sandokanové, jo, těm pirátům, tak se od toho prý distancovalo, ano, že to udělal prý člen, který už není jejich členem a neměl tedy být vůbec na tom jejich plénu tady. Ale prosím pěkně, co to je tedy za stranu, která vlastně tam pustí členy, kteří už nejsou členy, jo, tak tady na to svoje jednání, tak tady je vlastně velice jednoduše řečeno, jak by to asi vypadalo ve státě, kdyby tito vyznavači marihuány a dalších drog prostě se ujali vlády, jak se nechal pan Bartoš slyšet, že bude prý údajně příštím předsedou vlády, že už s tím počítá po panu Babišovi. Tak to je jenom tedy k tomu mýmu předřečníkovi a já jsem chtěl dneska trošku z jiného soudku. Teď jak byl ten sjezd hnutí ANO, tak tam zazněly velice zajímavé čísla, že majetek státu činí 5 bilionů a závazky našeho státu činí kolem 1,5 bilionu. Oni se ty čísla trošinku potom měnili, kolovalo to na Facebooku, ale asi v podstatě je to takto řečeno. A jak tedy ten náš stát velice pěkně prosperuje, když má takový krásný majetek. Já bych jenom připomněl, že před slavnou kuponovou privatizací majetek státu činil řádově ještě o řád víc, byl v trilionech. Majetek, který šel do kuponové privatizace a v podstatě se vypařil a nebyl stát na světě, který by vyráběl od jehly po lokomotivu nebo prostě od špendlíku po, já nevím, lodě a turbíny a tak dále. Jediný tento stát na světě bylo Československo. Kde to teď máme? Vememe si Poldi Kladno, Vítkovický železárny, vememe si ČKD Praha, vememe si Tatrovku, že jo, další o Pragovku, Avii a tak dále, kde ty fabriky jsou, kam odešlo know-how, kam odešel majetek, kam odešli pracovníci velice zkušení, jak vedoucí management, tak dělníci, je to všechno pryč. A toto bych doporučil vyčíslit, máme tady ústav té paměti národa, že jo, pro studium totalitních režimů, oni furt studujou tedy hlavně komunismus a pak tedy pod čarou tedy fašismus. Ale chtělo by se věnovat i tomuto, kolik prostě bylo tady rozkradeno, vytudelováno a zbyly nám jenom oči pro pláč a v podstatě teď tedy můžeme do těch montoven prostě za tu podprůměrnou, silně podprůměrnou evropskou mzdu chodit pracovat. Ale už ne tedy do Kolbenky, která už je pryč, ale prostě do těch montoven v Boleslavi a tak dále. Tak to je můj příspěvek, aby jsme se zamysleli nad těmito čísly a kam jsme to za 30 let dobudovali. Já bych vás zeplnil. Ano? Ta škoda v tom hotelu Palcát činila 250 tisíc korun. A ano. Ivan Bartoš ji odmítl zaplatit. Takže to je jenom k tomu, ta částka. A jinak, co jste tady hovořil o tom, tak ono to je velmi lehké. Podívejte se,
že komunisté byli 40 let, současní demokraté 30 let. A podívejte se, co se za komunistů vybudovalo a co se za demokratů vybudovalo. Přesně tak. Ve všech odvětvích našeho života. Zatímco se za komunistů, a musím to tak říct, i když se je nemusel, tak budovalo, teď se ničí. A muselo se zničit všechno jenom proto, abychom se, protože to tak bylo naplánováno, my jsme tak museli dopadnout. Ono se o tom snažili od 45. 48. roku. Takže je úplně jasné, že pokud by člověk chtěl být odpovědný vůči své zemi, tak by měl volit strany, které chtějí tuto zemi zachránit před totálním zničením, ke kterému máme silně nakročeno. Přesně tak, pane Kapale, a ještě bych na závěr tedy toho všeho řekl, ještě si k tomu připočtěme ztrátu téměř 90 až 100 tun zlata z České národní banky, za kterou jsme údajně dostali nějaký tedy papíry potištěný. Já jsem kdysi do tohoto hořkého jablka kousnul a bylo mi tedy po zásluze v jednom tedy mainstreamovém rozhlase jsem byl vypoklonkován. Ale zajímavou tedy o tom studiu napsal pan Stanislav Motl, kam se poděl zlatý poklad České republiky. Tak to je ještě k tomu třeba přičíst těm škodám. A měl by být už druhý díl, pokud mám informace. Tak to by bylo velice zajímavý. Přeju hezký večer a zdravím a těším se, jdu poslouchat. Naschledanou. Já jenom podotýkám, že jsem začal číst knížku, kam se podíl zlatý poklad, která vyšla v roce 2001 a pan Stanislav Motl mi vyhrožoval soudem, protože jsem neměl od něj vzhledem k autorským právům povoleno tuto knížku číst. Měl pravdu, neměl jsem to od něj povoleno a to právo číst jsem nedostal, takže ta knížka asi po třech částech skončila, už ji číst nesmím. Takže to je jenom na vysvětlenou. Tak a teď se podíváme na další SMSku. Dobrý večer, začátkem 90. let byl přijat Václav Klaus starší do lóže, ve které působil Dienstbier starší. Má nějaký stupeň rýtu? Bohumír Gruber z Brna. Pane Grubere, nevím. Nevím. Víte, abych se vám přiznal, tak já se o židovstvo příliš nezajímám. Já vím o tom, že jako každý, že Praha je po Tel Avivu druhým největším světovým centrem židovstva. Vím o tom, že tady jsou dva směry, židovství sionisti a židovský kongres. Vím o tom od Robina de Ruyter, spisovatele holandského, že oni se vzájemně jakoby tváří, že jdou proti sobě, ale jsou to nůžky, oni spolu spolupracují a tak dále. Vím o tom, že většinu světových bank tyto dvě komunity židovské ovládají, ale o tom, jestli byl Václav Klaus zasvěcen do nějakého stupně zasvěcení židozednářský lože, to nevím. To jsem se nikdy nezajímal. Ale zajímal jsem se o Václava Klause, Václava Havla právě s souvislosti s těmi jeho krátkými kalhotami a když jsem to začal studovat a hledat, tak jsem došel k výsledku, že to je poznávací znak, kdy dosáhne nejvyššího stupně a státních nebo významných funkcí člověk zasvěcený do 33. stupně té lože bosáků, takzvaných bosáků, takže on musí k té inauguraci jít v krátkých, dlouhých kalhotách. A jestli jste si všimli, a snad se to najde někde na archivu, tak bylo to tehdy, když měl tu první inauguraci v těch krátkých, dlouhých kalhotách, tak to bylo velice, velice často komentováno. A jestli jste si všimli, tak kromě této jediné inaugurace, tak aby smrnil ten rýtus, tak už ty krátké kalhoty neměl. Stejně tak je jejich poznávacím znamením nošení červených ponožek.
A vzpomeňte, kdo nosí červené ponožky. Karel Schwarzenberg. Takže to jsou takové věci, ale říkám, dopodrobna jsem se o to nezajímal. Tak vemu další SMSku. Dobrý den, pane kapale, mám jeden dotaz a jednu informaci. Budete se dnes pana docenta Valenčíka dotazovat na jeho názory ohledně islámu a muslimů? Info. Vláda Andreje Babiše použila na navýšení důchodu fond privatizace, dříve fond národního majetku. To znamená, že Andrej Babiš na základě novelizace zákona o fondu národního majetku z prosince 2018 docílil rozpuštění těchto rezerv do státního rozpočtu. To se dělá líbivá politika. Zdraží zdraví Dagmar z Tábora. Tak, já jsem se pana docenta Jana Valenčíka ptal, zdali je ochoten se pobavit o islámu. On odpověděl, že ne. Já to respektuju, on se o tom nechce bavit. Budeme bavit se především o jeho analýze o Venezuele a tom zvacím dopise. A potom jsme se domluvili, že vyhrožuje úředníci Andreje Babiše a ministři, že brzo nebude na naše důchody, že na tom naše důchodci budou špatně, že se jim budou, já nevím, snad brát, snižovat a tak dále. Takže bych se s ním chtěl právě o tomto pobavit. Ale na tu informaci o tom, že Babiš použil na navýšení důchodu fond národního majetku, tak na to se ho zeptám. Děkuji za informaci, paní Dagmar. Ale ještě takhle, pokud byste se vy, jako posluchači, pana Valenčíka zeptali, ale bohužel jenom po SMS-kách, protože budeme mít ten pořad po telefonu, tak pokud byste se ho chtěli zeptat na muslimáky, tak se ho klidně ptejte. Já budu na vaší straně. Tak dobrý večer, pane kapale. Výstižný mail od posluchače Svobodného rádia. Komentované zprávy mi velmi utekly, jak opět napěchované informacemi. Děkuji za pozvání doktorky Elekové. Vzkaz panu Buckému, ať se objedná bez otálení na diabetologické oddělení. Jak je možné, že tam nebyl poslán doktorem, který mu nechal dělat laboratorní vyšetření? Hodně štěstí panu Buckému, vám, pane kapale, a všem slušným lidem, píše posluchačka Iva. Tak nevím, jak na tom pan Bucký je, my jsme mu taky předávali nějaké informace, tak věřím, že se sebou začne něco dělat, ale především tady v té jeho situace by to chtělo jednu věc. Naprosto přestat pít pivo. Já jsem se totiž dozvěděl, že v jednom půl litru piva je celých 13 kostek cukru a v jednom litru Coca-Coly jich je 26. Tak jestli tam člověk vypije za večer 3 piva a má tam tedy tolik cukru, no tak není divu, že ten cukr leze nahoru. Je to neštěstí, ale ještě jednu věc bych chtěl dodat, že paní doktorka Aleková, já si ji velice vážím, protože to je statečná žena, jde proti establishmentu a říká pravdu a má to ověřené. Nicméně tady u té cukrovky zapomněla říci dvě další příčiny, kromě toho nezřízeného života, co se týče potravinového nebo stravování. Tak já jsem o tom četl už předtím, že tam je určité procento dědičnosti, 20-30% dědičnosti, to znamená, že děti, rodiče, který měl, a zase to je křížem nějak, tak ty mají daleko větší šanci tu cukrovku dostat taky. A druhá věc, cukrovka je nejvíce rozšířená nemoc na světě a trpí stále častěji, čím dál tím víc lidí. A vědci, četl jsem takovou vědeckou práci o tom, tvrdí, že ke vzniku diabetes mellitus přispívá i velkou měrou životní stres. Protože v posledních letech nebo desetiletích lidé většinou na světě žijí, jak řekl bych, v
v dlouhotrvajícím stresu. Zkrátka neustále jejich život je jeden velký stres. Oni se stresují, bojí se o práci, bojí se, jestli vyjdou s penězma, další stres se bojí v těch různých státech, jestli tam zase někoho zapíchnou. Je to zkrátka současný život, je u lidí zodpovědných stres. A ten stres, podle těho článku, jak jsem četl, mimochodem vydalo ho WHO, to je Mezinárodní lékařská organizace, tak tento stres napomáhá v první řadě vzniku právě cukrovky a především cukrovky, ale potom také je zvýšený výskyt žaludečních vředů. A ty žaludeční vředy jsou taky z větší části výsledkem dlouhodobě trvajícího a působícího stresu na člověka. Zkrátka dobře, vážení, nežijeme v klidu. A to je největší zabiják nás, lidí. Tak tady se mi ptá pan Vladimír Jirásek z Pardubic, co říkám na rozhovor Zemana se Soukupem o Venezuele. Pane Jirásku, nic, já jsem to nesledoval, já vůbec televizi nesleduju. Nemám na to ani čas. Akor teď. Nevím, jak to vůbec všechno stihnu, já to za chvilku řeknu až po telefonátu. Takže dobrý večer. Dobrý večer, tady je Jana. Dobrý večer, pane Kapale, zdravím všechny posluchače. Já bych vás chtěla poprosit, já nepíšu zásadně SMSky a ráda bych, kdybyste mohl položit panu docentovi, co budete mít teď na návštěvě v 7 hodin, otázku, jak ovlivní bytu to, že cizinci u nás kupovávají byty. Jo, kdyby pan docent o tom mohl pohovořit z ekonomického hlediska, protože já jsem teď v situaci, že se třeba budu chtít stěhovat a ceny bytů jsou tak nafouklý, prostě právě protože jich je nedostatek a navíc, když jsou, tak je skupují cizinci. A kdo se na tom podílel, na tom zákonu? Já vím, že to byl tlak z Evropské unie, ale neměli jsme tomu podlehnout, to ty asi tak myslím. Tak kdybyste položil tuto otázku panu... Paní Jano, jestli si na ní vzpomenu, tak ano, určitě položím. Byla bych vám vděčná, protože to určitě mě bude zajímat, co si o tom pan docent myslí. Zeptám. A poslouchejte, no, já o tom budu teďka něco číst tady. Jo? Aha, já vás poslouchám. Tak jo. No, děkuju. Naschledanou. Dobrou noc. Tak a o tomhle se podívám, jestli tady není SMSka, takže dostal jsem SMSku. Dominik Ferry. Tak to je již hodně silné kafe. Silná muslimská komunita si ho zvolila za starostu. On za starostou nestal, je radním, ale oni ho volili jako na starostu. A tímto zatnutím drábků už je tady máme. Začínají se zabydlovat a prvé město je na odpis. Dobře nakročeno má malá vesnička, středisková, je to Lukavec u Hořic v Podkrkonoší, kam má na pozvání Dominika Ferry zavítat, a poklepat na základní kámen budoucích rodinných domů z arabské komunity. Zakrátko zde vyroste na již koupených parcelách občanů z Dubaje a Arabských Emirátů 6 nových rodinných domů a jistě přibudou i další. Místa je tu dost a za prachy se to dá prodat i vlastní máma. Dominik Ferry je poloviční Etiopan, matka Češka, cikánka a otec Etiopan. Stal se radním v muslimském českém městě, tedy v Teplicích. Je hlasitým vítačem milých muslimských přistěhovalců, považuje se za nejchytřejšího a chtěl by nám diktovat, co smíme a co nesmíme. Vždyť ho do své strany dosadil sám největší z největších šmejdů, Míra Kalousků, a navíc na to má Ferry přece zkušenosti a věk, je mu sice 21 let, ale ta hlava, ta velká hlava, tam asi bude rozumu. A to je přesně, vážení, ono. Je to přesně to,
co si nedovolí a arabské země, muslimské země u sebe. Tam prostě neexistuje, aby si cizinec, ale nejenom natož křesťan, ten už vůbec ne, ale ani cizinec z jednoho arabského muslimského státu v druhém koupil pozemek. To prostě neexistuje. My tady v Evropě jsme díky Evropské komisi, Evropské unii, Macronovi, Makrele a dalším zrádcům evropských lidí a národů, tak jsme tak pitomí, že my jim tady dovolujeme těm muslimům kupovat pozemky. Dokonce, a to mě velice mrzelo, jsem se dočetl, že se měla někde u nás a bude budovat muslimská mešita a před časem už paní advokátka Klára Samková byla oslovena těmi muslimy jako právní zástupce a podílela se na koupi pozemku jako právník právě pro tu muslimskou nějakou komunitu, která tam chce budovat mešitu. A já si to neumím představit, tohle to je informace z několika let předtím, tak si to neumím představit s tím, jak proklela potom tureckého velvyslance a vůbec jak stojí proti muslimům teď. Je to veliký posun a zaplať pánbu, že paní Samková prohlédla. Nicméně ta mešita se tam snad už staví. A nevím, jestli to nebo spostavila, nevím, jestli to je ta mešita v Brně. Tak, ale je to velice špatné, když Česká, ale vůbec Evropa povoluje muslimům prodávat své majetky. Je to neštěstí. Takhle se totiž dělá islamizace zemí. Oni nemusí válčit. Oni se sem nastěhují, koupí si pozemky, postaví si domy, udělají si vesnici, v té vesnici vyhlásí starosta muslimský právo šaria. On to bude v rozporu s českým právem, ale to jim vadit nebude. Oni se tam stejně policajti budou bát chodit. Za chvíli tam budou se bát chodit i místní lidé, protože se odtamtud taky nemusí vrátit. A budou se rozšiřovat a za chvilku ovládnou města, tak jako ovládli Londýn, jak ovládli Salisbury, jak Firth, jak ovládli dalších několik měst ve Velké Británii. A začínají takhle ovládat ty města ve Francii. Takže takhle to funguje. Takhle byla islamizace, postupná islamizace všech zemí, které dneska jsou už islámské. Tak, vážení přátelé, ještě tady znovu říkám, protože budu muset končit ve 6:45, využijte toho a ptejte se, píšte SMSky, volejte, protože tady jsem neměl nepřijaté hovory nějaké, tak se omlouvám, asi jsem hovořil nebo čet z vedlejšího notebooku, takže zavolejte klidně znova, já vás vemu. Tak tady se podíváme jenom na Senát, já budu muset oslovit taky tento týden, budu chtít oslovovat senátora Jaroslava Doubravu, protože si představte, máme předsedu Senátu, pana Kuberu, ale místo předsedkyně je paní senátorka Horská. A podívejte se, co prohlásila. Prezident si z ústavních mravů zaslouží 4-. Je hodně za hranou. Se závistí pokukujeme na Slovensko po Andreji Kiskovi. Tak místopředsedkyně Senátu se závistí pokukuje po Kiskovi a přitom Kisko je na Slovensku tak silně nenáviděný a tolik věcí na něj vyšlo najevo, že se raději rozhodl po druhé už nekandidovat. Nehovoří to o něčem a tato madam, ta asi je úplně mimo mísu, a nebo je to, já teda nevím, z které je strany, tady to není napsané, ale no, vidím, nevím, za kterou je stranu, ale imponuje jí i George Sereš, takže této paní je mi líto.
Tak další věc, kterou ještě bych chtěl tady probrat, když zatím nevoláte, tak to jsou vaše maily a jsou to i vaše SMSky, kterých se mi ptáte, proč nebereme do vysílání více aktivisty. Vážení, ale já je přece beru. Podívejte se, všichni naši hosté, kteří nejsou členy politické strany nebo nějakého politického hnutí, tak jsou aktivisté. Co to znamená aktivista? Člověk, soukromník, to znamená člověk, který sám zastává a zveřejňuje nějaký názor, za něco bojuje. My jich tady máme hodně, podívejme se na všichni. Pan Zdeněk Chytra, toho člověka si velice vážím a sám budu ho opět žádat o vystoupení. Chtěl bych se popovídat o situaci v Německu, protože tam pracuje. Velice si ho vážím, protože to je na rozdíl od jiných pofiderních člověk, který to dělá pro vlast, dělá to pro národ, dělá to ve svém volném čase, investuje do té práce vlastní peníze a neočekává funkce. A nevím o tom, že by žebral o peníze od nějakých příznivců. Já jsem to aspoň tedy nikdy na Facebooku nečetl a mám ho v přátelích, takže by se mi to ke mně doneslo. Takže my bereme aktivisty. Co je Martin Koller? Aktivista. Jaroslav Bašta. To jsou bývalí politici, ale nyní aktivisté. Takže já neberu do vysílání svobodného rádia. Soňa sem pravidelně zve aktivistku Moniku Piloni. Takže nevím, které aktivisty byste chtěli a o které se vám jedná. Já sem zvu všechny aktivisty, kteří vám mají něco říct, něco dát, mají co říci. A nebudu zvát ty aktivisty, kteří melou prázdnou slámu, to se na mě nezlobte, to nevím, to by ani nemělo smysl. Na druhou stranu, například jeden posluchač nám dělal analýzu s tím, že po našeho vysílání, že máme málo vyvážený pořady, ale on si nás plete, tento člověk s veřejnoprávním rozhlasem nebo televizí. My jsme soukromé rádio, jasně zaměřené rádio a jako takové máme právo zvát hosty a dělat pořady s určitým zaměřením. Ale na druhou stranu neděláme to, co dělá mainstream, že zcela nesmyslně nadává na jednu stranu jenom. My, když to je opravdu fakt, tak pochválíme Donalda Trumpa. Když se nám něco nelíbí na Rusku, tak to řekneme. Ale nemůžete na nás vážení chtít, a teď mluvím k tomu člověku, co nám to napsal, abych sem zval třeba takového Kalouska, anebo Pospíšila, anebo podobné lidi, abych tak řekl. Další dotaz tady jsem měl SMS-kou, proč nepozvete pana Soukupa? Pan Soukup prohlásil, a já jsem se to dozvěděl, bylo to soukromně v rozhovoru, že jako majitel mediálního domu nebude nikde jinde vystupovat a snad by vystupoval, až jestli se rozhodne a bude kandidovat se svým listem Jaromíra Soukupa do nějakých voleb, tak snad potom by byl ochoten, ale do té doby ne. Takže i kdybychom na něj tlačili, tak on by tady nechtěl vystoupit. Máme tady další SMSku. Dobrý večer, vážený pane Vladimíre. Připomáhá při stavbě mešit i jiných muslimských budov, snad i domů, když jim na příslušném pozemku naši zakopou prase nebo jeho jasnou část. Nejlépe, aby ji našli. Znesvětí se jim to a prý tam stavět pak nemohou. Tak to zkuste posluchačům přečíst. Zdraví Jirka z Pardubic.
PS, pro pana Buckého jsem přes vás něco poslal mailem na diabetes. Je to velmi účinný recept, ať mu pomáhá. Já mám ho, dostal jsem ho, pošlu mu ho, ale musím nejdřív zjistit adresu mailovou, protože jí vás Soňa ráne. Takže ano, jenomže problém s tím zakopáním toho prasete nebo jeho viditelné části, třeba hlavy, tak je problém, protože pokud se jedná o soukromý pozemek nebo pokud se jedná o pozemek městský nebo obecní, tak by se to dalo potom nějakým způsobem naroubovat na neoprávněné užívání cizího majetku. Ale jinak jako nápad to není špatné. Oni se těch prasat šíleně bojejí. Tak mnoho těchto zpráv se šíří maily. Také vám je posílám na váš soukromý mail Svobodný rádio. Mail nechodí. Teď vám posílám další. Toto nemusí... Jo, takhle. Dobře, pane Jaroslave. Jenomže posílat SMSky v době, kdy mám pořad s čtením SMSek, tak je velice problematické, protože já tu SMSku čtu automaticky. Jo. Takže... A co se týče Svobodného rádia, my tam máme na našich stránkách uveřejněné maily na každého z nás a ty maily tam chodí. Jenomže není v lidských silách číst všechny tyto maily. Skutečně nejde. Protože to je takových mailů, který nám chodí, že tady otázka Kamil. Pozvete pane lidi z Aliance národních sil, třeba pana Tichého, zdraví Kamil. Pane Kamile, možná, že to nevíte, ale já jsem pravidelně zvu člena Aliance národních sil podplukovníka Ivana Kratochvíla. Takže ten tady je. A je tady pravidelně a často. A pana Tichého už bych sem nemohl pozvat jako člena Aliance národních sil, protože po ostré rozepři s paní předsedkyní z Aliance odešel. Jako většina slušných lidí. A to se neví. Takže, pane Kamile, kdyby se mi pan Tichý ozval, není problém ho do rádia vzít. Já na něj spojení nemám, on na mě určitě jo, tak jestli nás poslouchá, není problém. Tak podíváme se, ještě tady mám jeden mail, který mi poslali naši posluchači a to bude asi poslední informace dnešního pořadu. Ano, já jsem tady už kdysi hovořil o tom, že se na našich hranicích, západních hranicích, z naší strany objeví nápis státní hranice, ale z německé strany se objeví, jako, že to je naše státní hranice, ale z německé strany se neobjeví Staatsgrenzen, ale Landesgrenzen, to znamená zemská hranice. A to přesně koresponduje s tím, co prohlásila v jednom ze svých projevů paní Merkelová, že cílem Evropské unie je udělat z Evropské unie regiony. To znamená zrušit suverénní celistvé státy na jakési regiony, kde by bylo třeba region Česko, Morava, Slezsko, všude by byl dosazen gubernátor, který by musel na slova poslouchat čtvrtou říši a Führerku a právě proto už tam nejsou státní hranice, ale jenom zemské hranice. Oni by se totiž rozdíly státy zrušili. A tohle, myslím, nesmíme připustit. Jenomže bohužel nemáme možnost, a teď se vracím k tomu Tomiovi Okamurovi, který má neustále snahu prosadit a pořád proto se snaží prosadit vznik referenda, obecného referenda bez jakýchkoliv omezení a tam rozhodnout, nechat rozhodnout lidi, zda chtějí být v Evropské unii nebo ne, to pořád prosazují. A oproti jiným stranám, například eurohujerským ČSSD, které by nejraději už dneska
tady vyhlásilo chalifát. Aspoň podle pana Petříčka. Jinak, vážení přátelé, ptali jste se mě taky tady v jednom z mailů, co říkám na působení pana Petříčka. Já, abych se vám přiznal, tak já nechápu prezidenta Miloše Zemana. Na jedné straně tvrdě odmítl jmenovat ministrem zahraničí pana Pocheho, já to říkám schválně, pana Pocheho, ale pak jmenuje jeho asistenta pana Petříčka. A je zcela zřejmé, že asistent bude toho svého šéfa poslouchat na slovo, jako cvičená opička. A to panu prezidentovi nevadilo a tu informaci měl, když se to veřejně propíralo, že pan Petříček byl asistentem pana Pocheho. Já se domnívám, že pan Poche aspoň se snažil a vypadal jako člověk, který už umí bouchnout do stolu. Pan Petříček to je nejhorší ministr zahraničí. On je snad ještě horší než Karel Schwarzenberg. Já když ministroval v zahraničí Karel Schwarzenberg, tak jsem říkal, Ježíši Kriste, kam jsi to český národe dal v oči a rozum, že jsme zvolili takovýhohle člověka, který viditelně vykazuje známky demence. Když se budete bavit s nějakým lékařem, psychiatrem, psychologem, tak vám to potvrdí. A my si ho zvolíme jako ministra zahraničí. Ale taky pan Schwarzenberg jako uznal nezákonný vznik Republiky Kosovo. Jako první z celého světa. My jsme byli úplně první. A za vládní peníze lítal na Ukrajinu a podporoval tam Majdán. Chtěl dát, nebo dal dokonce s nějaké vyznamenání Pussy Riot, že jsou to vlastenky, jenom protože nadávali na Putina. Takže jsem si říkal, no zaplať pánbu, že už tam není. A vidíte, je tam Petříček a je ještě horší, než byl Schwarzenberg. Protože člověk, který nedokáže říct na Ukrajině, že adorace Bandery a jeho činnosti je neslučitelná s evropským právem a s chartou lidských práv a svobod, kterou jsme podepsali, tak to místo toho řekne, že to je věcí toho státu, ale není. To je věcí všech, protože se to přes ty hranice přesouvá. Podívejte se, těch tady máme 400 tisíc nebo 350 tisíc těch Ukrajinců. A to jenom ty, o kterých se ví, kolik jich je tady na černo a o kterých se neví, to může být možná víc. Takže to není věc Ukrajiny. A tady ten člověk. Takže odpověď na otázku pana Petříčka. Při té ohromné bídě, kterou tady od roku 90 máme na pozici ministerstva zahraničí, ohromné bídě, je pan Petříček ten nejhorší a nejslabší a největší řiťolezec amíků a Evropské unie vůbec. Takže to byla odpověď na ten mail. Vážení přátelé, já se s vámi teď do 19 hodin rozloučím a pustíme si nějakou písničku a v 19 hodin přivítám pana docenta Valenčíka a jestli budete chtít vědět jeho názory a polemizovat s ním, pište SMSky a ptejte se, protože v druhé části budeme odpovídat na vaše otázky. Bohužel, protože mu nefunguje Skype, musí to být po telefonu, takže otázky budou moci být položeny pouze po Skypeu a já si musím pamatovat na tu otázku paní Jany, abych se mu potom zeptal, co říká tomu, že se byty můžou prodávat cizincům, ale já odpověď znám předem. Je to tržní prostředí a jsme v Evropské unii, takže to není nic protizákonného. Tak máme 6:45, já se s vámi do 19. hodiny rozloučím a budu se těšit opět na slyšenou.